나 그러니까 너 50 морзов только. To byl krásný start, rozeběhnutý, parádní. To asi přeletíš. Udělal dobře. A teďka si tady jsem udělal... Při tom půlklapu už si přehnal vlastně tu reakci. Jo, prostě si, že jo, na půlce křídla si zatočil na zdravou stranu. Při těch 360kách se tak rozvášnil, že si vlastně jako přetáčel, ještě si vlastně, že jo, přecházel do hodně strmýho opadání. A tady taky si to zbytečně tady prostě rozkydal. To já blahopřeju, ale jako povinně přijedeš se svým novým křídlem, prostě tady jako potrénoval na naviják, protože tohle je fakt s odřenýma ušima. Díky moc. To je na Brighta, to není na Goldna.
No jo, no. Nervy v kýbu. Chtělo to více klidu.